Dobrý den. Nejdřív ze všeho si potřebujeme ukázat, jak držet tu špachtli a jak ty barvičky nanášet na plátno. Takže nejdřív k té špachtli. Špachtli držíme takhle ze zhora, jako když držíte ze zhora vidličku, akorát si můžete odpustit ten malíček. Jo? Ale takhle hezky ze zhora. Samozřejmě někdo ji drží víc jako sevřenou, já ji osobně držím takhle jenom lehoučce. Jo? Tak. Teďka, co se týče toho, jak ty barvy nanášet. Namačkala jsem si tady na paletu pár nějakých bobánků barev. Nejdřív ze všeho si ukážeme, jak ty barvy rozmíchám na té paletě. Ještě si všimněte, jak se drží ta paleta. Jo? Spousta lidí drží paletu takhle, ale pak je bolí ruka. Jo? Paleta se správně drží tak, že vlastně jí máte položenou takhle na tom předloktí a v té levé ruce, teda já jsem pravák, že jo, jinak byste to měli opačně a potřebujete jiný typ palety. V té levé ruce držím ten toaletní papír, abych mohla si ty barvy utírat. Jo, takže takovýmhle způsobem a teď tady míchám barvy. Já tu paletu tadyhle postavím, abyste na to dobře viděli a zvětším vám záběr, aby jsme věděli, o čem mluvíme. Takže mám tady tu paletu, jakože ji držím v ruce a teď ty barvy vlastně míchám nikoli tak, že bych takhle jako vlastně tu špachtli přiložila tou plochou na tu paletu, ale malinko ji povotočím, doufám, že to je v tom záběru vidět, tímhletím směrem, jakoby pryč od sebe. A vlastně k tomu míchání i posléze nanášení používám vesměs skoro vždycky tu zadní hranu té špachtle. Jo? To znamená, tímhletím způsobem, tou zadní hranou té špachtle, si na té paletě vymíchám barvu, kterou potřebuju, která se mi hodí do toho obrázku. A míchám tak dlouho, dokud ta barva nezačne být úplně jednolitá, přestane být žíhaná. Jo? Tak, takže mám vymícháno. Teď na tu zadní hranu nanesu tu, nebo respektive naberu tu barvu tím, že takhle sjedu tou hranou vlastně po té paletě. A teďka úplně stejným způsobem, jak jsem to vymíchávala, tak vlastně budu tu barvu nanášet na to plátno. Takovýmhle nějakým způsobem, vlastně to tam jako vmasíru do toho plátna. Zase nebudu takhle, vidíte, že to lepí úplně a nechává to, kdybyste to viděli zblízka, tak to nechává takový nevzhledný, vytažený kousky té barvy. Jo? To nechceme, my to chceme takhle hezky rozetřít a vmasírovat do toho plátna. Jo, když mi ta barva dojde, tak si na té paletě namíchám nějakou jinou, zase ji pěkně promíchnu a takhle ji tam hezky vmasíruju. Jo? Tak, tohle je první typ tahů, který si potřebujete naskoušet. To znamená, všema směrama vmasíruju tu barvu do toho plátna. Druhý, co si potřebujete naskoušet, jo, ještě se vrátím k tomu, ta barva je nanesená v poměrně malý vrstvě, což se vám hodí třeba na oblohu. Jo, obloha by určitě neměla být nějak zvlášť hmotná, jinak vám poleze dopředu, ten obrázek nebude vypadat dobře. Teď natrénujeme další typ tahu. Zase namíchám si nějakou barvu, řekněme, že já nechci nic míchat, ale chci přesně tuhletu z té tuby. Vzala jsem si menší špachtličku a teď tu barvu se pokusím nanést tak, aby vlastně vytvořila takovej jako obdélníček, úhlednej obdélníček. Jo? Nemělo by to být žádný takhle rozmázlý, to znamená, nebudu s tou špachtlí trhat směrem nahoru, aby mi tam nechala takovýhle nevzhledný okraje, ale pokusím se, aby to byl fakt přibližně jako obdélníček. Tak. Takže to je první věc. Teďka se pokusím tu barvu nanést přes tu původní barvu. Vidíte, že to jde, ale že ta špachtle začne být za chvíli špinavá od té původní barvy. Což už potom by znamenalo, že bych vlastně měla žíhaný tyhle ty modrý čtverečky. Jo? Když ho dám sem, tak už pomalinku by byl jako žíhaný. Jo? To znamená, potřebuju se toho žíhání zbavit, otřu tu špachtli, naberu znova tu barvu a nanesu ji tam zase jedním dvouma tahama a musím se zase toho už zbavit. Jo? Zase otřu. Tak, samozřejmě musím být poměrně jemná. Tadyhle, když vmasírovávám jakoby v uvozovkách tu barvu do toho plátna, tak můžu klidně trošku přitlačit.
Když už dělám druhou vrstvu přes sebe, tak už tlačit nemůžu, protože ve chvíli, kdy to tam nanesu neopatrně, tak už se mi to začne hodně mísit. Jo? Zatímco, když jsem opatrná, tak i když si vemu bílou barvu, jo, čistě bílou z té palety, tak vlastně já ji dokážu naníst i přes tu modrou. Vidíte, že se mi to umazalo, když bych chtěla další čistě bílou, musím si tu bílou, tu špachtli zase otřít a naníst to znova. Jo, ale tohle to potřebujete natrénovat. Je to hodně závisí na té lehkosti těch vašich doteků. Jo, takže tohle chce opravdu trénink. Zároveň potřebujete natrénovat i to, pod jakým úhlem vlastně tu špachtli držíte. Protože i když budu lehká, ale dám jí jakoby moc takhle, moc jako kolmo k tomu plátnu, tak vidíte, že zase už se mi to proškráblo. Jo, takže musí to být optimální úhel, ve kterým to tam dokážete lehce nanést, ale ještě to takhle jako nerozmydlit. Když bych zase naopak udělala moc na placato, tak mi tam vzniknou zase takový ty nadzvednutý cáry té barvy, což je něco, co taky nechceme. Takže tohle jsou první dva základní typy tahů, který potřebujete natrénovat. Vmasírovat a udělat tenkou vrstvu a naopak udělat větší vrstvu. Pak můžete natrénovat ještě třeba to, že zkusíte udělat delší tah. To se nám bude taky za chvíli hodit. Jo, dlouhej tah jednou barvou. A naučit se to rozhladit úhledně a třeba pak si namíchat druhou barvu a udělat třeba uší tah druhej, jo, a takhle párkrát ty pruhy prostřídat a pokusit se zase, aby se mi to úplně nesmíchalo, abych tam třeba měla i nějakou ostrou hranici mezi těma pruhama. A můžete natrénovat i to, že naopak třeba, když byste dělali vodu, nebo jste potřebovali jako plynulejc to rozmíchat ty pruhy, takže třeba v nějaké části to i takhle rozhladíte. Takže to byly první základní tahy. Ještě jednou zopakuju. To v masírování využijete třeba u oblohy. Tohle to jsme si ještě neřekli. Vlastně takovýhle typ tahu použijete zejména v listech. Jo. Podotýkám, že tou špachtlí, která je velká, nemůžete dělat jednotlivý lístečky. Vždycky malujete spíš jako z hluky listů nebo celý větve. Ale vlastně tímhle tím způsobem, ať už tou malou špachtlí nebo tou velkou špachtlí, ale jde o ty velké vrstvy a pokud možno jako úhlednější tahy. Tohle třeba využijete v cestách, ve vodě, samozřejmě všechno si ještě ukážeme. Tohle byla ukázka práce s olejovými barvama. Teď se ještě pojďme podívat na to, jak by to vypadalo, když bychom měli akrylové barvy. Mám tady paletu, na kterou jsem si nanesla dvě akrylové barvy. Postupovala bych zase úplně stejně. Promíchala bych si ty barvy, které potřebuju, do odstínu, který mi přijde vhodný. A úplně stejným způsobem bych to nanášela. Ty tahy, které jsem říkala, že jsou vhodné do oblohy, tak vlastně ta obloha, tam si můžete dovolit, aby nebyly ty vrstvy tak vysoký. To znamená, že do té akrylové barvy nepotřebuji přidávat tu hmotu, o které jsem mluvila v tom dílu s pomůckama. Ve chvíli, kdy začnu dělat ty listy, tak tam už bych chtěla, aby byly trošičku hmotnější. To znamená, přidám si na tu paletu špachtlí, si tam naberu z té svý nádobky a přidám si tam tu hmotu. Takže mám takhle tu paletu a já vlastně tu hmotu promíchám s tou svojí barvou. Vidíte, že to nijak nemění barvu té barvy. Zase naberu úplně stejně jako u toho voleje, naberu na tu vzdálenější hranu a nanesu. Jo? A mám tam tlustší vrstvu. Jo, samozřejmě můžu to promíchat i s tou tmavou modrou. Tak, já jsem si neotřela špachtli, takže trošinku se mi to promísilo. Tak, vidíte, že nepatrně ta barva zesvětlala. Jo, ale není to nic dramatického. Tak, a můžu naníst úplně stejně jako u toho voleje. Mně se to samozřejmě nedělá dobře, protože mám tu pískovou, jo. Ale nanesu úplně stejně jako tím volejem, prostě co nejúhlednější tah.
Jo, ty tahy prostě potřebujete věnovat 10 minut, čtvrt hodinky tomu, že je natrénujete. Takovýmhle způsobem to dávám přes sebe. Samozřejmě špachtle už je špinavá, teď už by to bylo žíhaný, vidíte. Jo, takže musela bych mít zase ten toaleťák a otírat to. Jo, ale úplně stejný princip práce, jako když jsme pracovali tím volejem. Takže tohle to natrénujte a pak pojďme na další díl.